Hudební nebo výtvarný obor, to je nabídka základní umělecké školy v Žacléři, kterou navštěvuje ročně až 180 dětí, a to nejen místních, ale i z okolních obcí. Aktuálně zve opět k zápisu na nový školní rok. Zápis do základní umělecké školy probíhá tak, že se přihlašuje elektronicky na našich webových stránkách www.zus-zacler.cz. kde vyplní přihlášku a potom osobně budou vyzváni, budou pozváni na samotný přijímací pohovor. Ten zápis bude probíhat elektronickým způsobem během měsíce května. Zájemci se tak musí přihlásit do 31. 5. Následné přijímací pohovory už budou přímo v Zušce. 5. až 7. června potom bude probíhat samotné přijímací řízení. Mohou se přihlašovat děti od 5 let, samozřejmě i starší, a přijímáme děti do hudebního a výtvarného oboru. Žacléřská základní umělecká škola nabízí výuku na klavír, zobcovou flétnu, kytaru, klarinet, saxofon, je tu i sólový zpěv, sborový zpěv nebo elektronické klávesové nástroje a taky elektronické zpracování hudby. Výtvarný obor je pro děti od 6 let. Děti se v něm naučí veškeré základní techniky, jako je malba, grafika, keramika nebo i základy sochařiny. V hudebním oboru se dá začít i bez nástroje. Můžou začínat vlastně jakoby bez nástroje, jenom do přípravného ročníku, kde vlastně se obecně seznamují s muzikou, ale můžou i začít přímo na nástroj. První dva ročníky jsou přípravné, potom je takzvaný první stupeň, což je 7 let, a kolem těch 14 let, že když končí ten první cyklus, tak můžou pokračovat ještě ve druhém. Děti vystupují na různých veřejných akcích i interních koncertech školy. Absolventi Zušky jsou často úspěšní a dostávají se na umělecké i pedagogické školy. Na konci školního roku jim patří závěrečný koncert. V červnu bude závěrečný absolventský koncert 19. a 20. června. Tak tam samozřejmě srdečně zveme každého. Budou i další koncerty. Máme třeba na zahradě tady vedle školy vždycky na konci roku takové zahradní párty, kde zpěváci, vlastně pěvecké oddělení, připravuje program. Výtvarný obor má pak 3. června vernisáž výstavy na téma Japonsko. Taky pořádáme profesionální koncerty, takže nás čeká například Škampovo kvarteto, to je 3. května, a 1. června potom bude vlastně takový závěr vždycky jazzový, kde vystoupí muzikanti z několika zemí. Takže tam bude například australská zpěvačka Ingrid James nebo americký bubeník Jesse Simpson, a dále bude tam hrát Libor Šmoldas na kytaru a Jakub Zomer na Hammondy klasické. Základní umělecká škola v Žacléři má přátelský pedagogický sbor. Mezi učiteli už se objevují i přímo absolventi školy. Všichni už se těší na nové žáky.